Takže poletný na autobusech, 207. Kolečko na nečisto, se kterým mi pomohl tady Petr, který mi radí, na co si mám dát pozor. A uklidňuje mě. Takže Právnická fakulta, Nábřeží, Florence, Žižkov. To je prostě 207, kterou v pondělí pojedu poprvé. Tak si jedu teďka o víkendu na nečisto. Přiznám se, že ačkoliv je to s horkou, tak už teď ji nemám rád. Ale tady Petr za volantem je ochotný, tak mi vypráví, jak mám být, že mám být v klidu a na co si mám dát pozor. Takže mu děkuju. No, takže pro cestujícího o víkendu moc hezká linka. Pro řidiče teda o dost méně hezká linka, ale protože bohužel oni dávají ti borci ty přenosné značky úplně přesně ještě do silnice, takže opravdu je to tip job, jo, neuvažuji nad tím, že tam pojede autobus nebo něco většího. Takže tímhle bych, kdo se na to podívá, tak bych poprosil ty brzké služby a prostě přenosné značky dávejte malinko víc na ten chodník, ne tolik do silnice, ten autobus se tam prostě nemůže vyhnout, nemá jak. Každopádně tady řidič Petr mě uklidňuje, že ta linka je dobrá, což mi pomůže to slyšet. No a upozorňuje mě na různý úskalí. Takže tímhle mu děkuju. No a tady kousek přes ulici vlastně byla Haštalská, kde jsem před lety chodil právě s Rostou a s Mirkem Levcem na box. To byla asi nejlepší tělocvična. Tak zatím z 207.